Bueno, un poco lo que es. Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Fotbalového milionáře. Dnes, byť teda se soutěž jmenuje Fotbalový milionář, tady máme hosta, dá se říct, z trošku nefotbalového prostředí. Ne, že by to bylo tak daleko, ale dnešní host David Cupák je futsalovým hráčem a dnes budeme teda odhalovat jeho schopnosti a znalosti z fotbalu. Zdravím tě tady. Ahoj Vojto, zdravím všechny fanoušky Fotbalového milionáře. Dnešní epizoda je taková trošičku speciální, jak říkám, není to proto, že bychom snad nějak měli jako významně měnit pravidla, či se mělo nějak změnit průběh soutěže, pořád před námi stojí 15 otázek, pořád jsou tady stejné nápovědy, 50 na 50, dorážka, Google a také i Verbru VAR, který může Davida případně zachránit, pokud by nějakou otázku odpověděl špatně. Ale chtěli jsme vlastně pomocí této epizody trošičku i pomoci tomu fotbalovému, jsem zvyklý to pořád používat, futsalovému světu, který u nás přeci jenom asi nemá tu takovou popularitu a jak já to poslední dobou sleduju, tak doufám, že to bude růst. Teď navíc se podařil hezký úspěch. Česko si zahraje na mistrovství světa letos, které bude startovat už za pár dní, myslím, že první zápas je 13. září. Tak i z tohoto důvodu tady jsem rád, že Davida můžu přivítat. Ten také má zkušenosti z reprezentačního dresu, je to tak, že ano? Ano, je to tak. Nějakých 81 zápasů reprezentačních jsem odehrál. To věřím, že musí být velmi náročné, ještě obzvlášť, když přeci jenom ten futsal není asi až tak úplně dotovaný, není to ten tak profesionální sport, byť samozřejmě ta úroveň vrcholová je hrozně náročná, takže věřím, že i z tohoto hlediska to musí být těžké skloubit, že vlastně i my teď natáčíme, když David tak pomaličku končí v práci, že ano? Je to tak, ale na takovej super pořad, který jsem aj viděl nějaký díl, tak je určitě dobrý si udělat čas a strašně se na to těším, protože je to velmi zajímavý. Děkuju moc také za tuto pochvalu a samozřejmě my se do toho soutěžení můžeme pomaličku pustit, jenom jsem ještě neřekl, o co dneska soutěžíme. Jelikož David je hráč Hellasu Brno, tak jsme se tak nějak dohodli, že bychom rádi tady tomuto klubu taky trošku pomohli a rovnou dvěma z vás můžeme rozdat permanentku v případě, že zvládneme 5 otázek. Pokud bychom zvládli 10 otázek, tak ty permanentky můžeme rozdat rovnou 4 a na 10. otázce se ukrývá tréninková sada od Adidasu na fotbal, ale i samozřejmě futsal, kraťásky a dres se určitě hodí i tam a tu nám věnoval do soutěže Sport Fotbal, takže za to také děkuji. A pokud je to všechno, nemáš žádný dotaz, tak si myslím, že bychom se mohli do soutěžení i pomaličku pustit. Co ty na to? Určitě ne, těším se a jenom ještě bych zmínil, že rád bych vlastně ty diváky pozval, vlastně, že futsal bude i v televizi, mistrovství světa, kde vlastně ve skupině narazíme jednak na Brazílii, která je vlastně futsalová velmoc, narazíme tam na Vietnam a na Panamu v základní skupině, takže i tímhle bych chtěl diváky pozvat vlastně na sledování futsalu, protože si myslím, že to je velmi atraktivní sport, který jde postupně nahoru a i při zápase vlastně Česko-Brazílie, který je ve čtvrtek 16. září, tak mě můžou slyšet na ČT4 vlastně spolu komentovat tento zápas. Tak na to se já taky samozřejmě těším, rád se podívám a pojďme se pustit do první otázky. Pokud pomezní rozhodčí chce signalizovat faul nebo jiný prohřešek proti pravidlům, zvedne svůj za A praporek, za B fáborek, za C traktůrek, za D ostrůvek. Takže bylo by to zajímavé, kdyby zvedl svůj traktůrek, ale myslím si v tomto případě, že to bude praporek. Takže dáme tady Ačko. Je to samozřejmě správná odpověď. Tady ty zahřívací otázky na začátek. Doufám, že nikdy nikoho nepřekvapí. I to se samozřejmě může stát, ale tak tady to bylo asi celkem jasné. I v reálném milionáři se stalo, že někdo vypadl třeba na první otázce, ale tohle jsem naštěstí věděl, když tohle ve futsale nemáme praporky u rozhodčích, tak z fotbalového prostředí to samozřejmě znám. Tak fuj, nevypadl jsem na první otázce, což byl základ. Tak. Počáteční úspěch dobrý a tak se můžeme přesunout rovnou na tu druhou otázku, která si nemyslím, že by měla být zas o moc náročnější. Který trenér vedl Česko na mistrovství Evropy 2004? Za A. Karel Brückner, za B. Petr Rada, za C. František Straka, anebo za D. Andrea Stramaccioni? Tak Andrea Stramaccioni vedl Spartu, co si pamatuju, myslím, že českou reprezentaci nevedl.
Karel Rada, to si úplně nejsem jistý, jestli byl někdy českou reprezentaci, ale vím, že vlastně na mistrovství Evropy 24 v Portugalsku, kde myslím čeští vypadli v semifinále s Řeckem 1-0, tak tam to vedl ten tým vlastně Karel Brückner jako hlavní trenér. Takže je to písmeno A. Ano, samozřejmě je to tak, Karel Brückner si myslím, že co se týče samostatné historie české reprezentace, takže určitě jedním z těch trenérů, kteří mají tu největší, jak to říct, honoru, prostě jsou nejvíce oslavováni pro ty úspěchy, je to také jediný trenér, který dovedl naši reprezentaci na mistrovství světa v roce 2006, takže je to asi po právu. A tehdy to byl samozřejmě velký úspěch. Škoda, že se to nepodařilo letos zopakovat. Nebyli jsme od toho tak daleko na letošním euru. Skončili jsme ve čtvrtfinále. Jak ty jsi sledoval letošní euro? Díval jsi se? Díval jsem se skoro na všechny zápasy našeho českého týmu, na všechny, na zápasy ostatní jenom tak zpovzdálí, ale musím říct, že od začátku jsem to přál Italům, protože jsem fanoušek Juventusu Turin, takže jsem přál po české reprezentaci samozřejmě Itálii. A jsem rád, že to ta Itálie získala, že vlastně porazili ve finále tu Anglii, ale musím říct, že český tým předvedl super výkony, hlavně v osmi finále s Nizozemskem, protože to byl parádní zápas, vlastně v maďarské aréně bylo vyprodaný, kde dorazilo spoustu Čechů, takže já jsem si euro moc užil a teďka doufám, věřím, že český tým postoupí i na mistrovství světa, který se koná příští rok vlastně v Kataru, tak doufám, že i když přes neúspěch teďka zápase s Belgií se nám asi už nepodaří z prvního místa postoupit, ale třeba do druhého do baráže a urvat to mistrovství světa, protože to je určitě pro fotbalistu ten největší zážitek, co může dosáhnout, podívat se na mistrovství světa. To určitě, to si myslím, že každý fotbalista potom to uží. Myslím si, že společně s vítězstvím v Lize mistrů je mistrovství světa nejvíce ceněnou trofejí obecně, takže byl bych rád, kdyby naši o tom mohli usilovat. Doufejme, ta baráž je velmi blízko i vzhledem k Lize národů, ale to už bychom se bavili samozřejmě, mohli bychom se bavit dlouho, ale my jsme tady od toho, abychom soutěžili, takže se podíváme na třetí otázku, která se tentokrát bude týkat naší fotbalové kinematografie. Ondřej Pavelka si v seriálu Vyšehrad zahrál prezidenta klubu, který se jmenoval za A. princ, za B. král, za C. císař, za D. maharádža. Tak tenhle seriál vlastně mám moc rád, Lainu, dívám se na to vlastně, je to takový fotbalové prostředí, i když si někteří možná nemyslí, že to je úplně k tomu, tak mi se to k tomu fotbalu docela hodně vztahuje a i ty příběhy, co vlastně zažíval Jakub Štáfek jako Lavi. A prezident Vyšehradu tam byl pan Pavelka a byl to, myslím, za B. král, nebo vím, že to byl za B. král. Takže dáme teda Bčko krále, je to samozřejmě správná odpověď, já jsem tam dal takové urozené další možnosti, ale samozřejmě ta správná byla král, pane král rovina, jak se říká, ano. Přesně tak. Takže tam to, ve Vyšehradu to dopadlo dobře, tady to taky dopadlo dobře a pan král nám přinesl třetí správnou odpověď dnešního pořadu. A asi to nebudeme protahovat. Dá se říct, že čtvrtá otázka lehce souvisí i s Lavim, takže se na ní pojďme podívat. Který název skutečně patří slavnému českému klubu z Prahy? Za C, za A, AC Sparta Praha. Za B, FC Sparta Praha. Za C, FK Sparta Praha. Za D, TJ Sparta Praha. Tak je to za A, AC Sparta Praha. Je to tak, co víc k tomu říct, samozřejmě. Tady toto byl takový možná drobný chytáček na někoho, ale u tebe jsem nečekal, že by si se zmýlil. Můžeš možná říct to, proč. Možná to tam bylo spojený ten chyták, vlastně jak teďka Sparta měnila ten znak, tak možná trošku s tím, ale vím, že vždycky to bylo AC Sparta Praha, navíc jsem ve futsalové Spartě působil a vyhráli jsme s ní vlastně titul v roce 2019, takže vím, že nezměnili název, takže vím, že to bylo AC Sparta Praha, i když vlastně minulý rok změnili vlastně znak fotbalová Sparta. I s tím měli tak trošičku problémy, co jsem se díval jako z řad fanoušků, že nebyli úplně spokojení, ale tak jako oni změny u nás v republice většinou nejsou spokojené, jako spojené se spokojeností mi přijde obecně. Byť mě třeba, jako se musím přiznat, se mi ta změna loga docela líbila. Promiň, mě upřímně taky teda, že když skáču do řeči, mě se taky líbila. Je to takový jednodušší a přijde mi to taky fajn, tady ten jako nový znak. Já myslím si, že se prostě ty loga budou postupně zjednodušovat, protože obecně i z hlediska toho marketingu to asi je jednodušší pro týmy to nějakým způsobem řešit, takže
I možná proto. Každopádně máme za sebou čtvrtou otázku, která teda samozřejmě Davida nějak nemohla zaskočit. A jsme u páté, kde už teda bychom mohli rozdat dvě permanentky na futsálek, takže já doufám, že se nám to podaří, pojďme se na ní podívat. Titulní píseň k mistrovství světa 2010 ve fotbale Waka Waka naspívala za A. Shakira, za B. Beyoncé, za C. Katy Perry, za D. Rihanna. Musím říct, že všechny tady ty čtyři zpěvačky poslouchám hodně. Líbí se mi vlastně jejich styl vlastně v písni a vím, že je to přítelkyně od Gerarda Piqueho nebo manželka, takže je to za A. Shakira. Takže označíme teda Ačko Shakira? Ano. Je to správná odpověď. Myslím si, že Shakira už teď v současnosti s Piquem nežije, mám ten pocit, ale v tu dobu to určitě bylo tak a možná i tomu pomohlo i celé vlastně španělské Španělsku k získání toho důležitého poháru, vlastně pro ně to bylo úplně poprvé v historii, takže si myslím, že si toho velmi cení a my jsme krásně, bez využití jakékoliv nápovědy, bez větších zádrhelů zvládli prvních pět otázek. Ten takový ten základ, o který se každý tady pokouší, nám se to zase povedlo. A můžeme se pustit do těch složitějších, do těch vyšších pater a šestou otázkou se podíváme do Itálie. Gianluigi Buffon se vrátil do svého mateřského klubu a tuto sezónu si tak zachytá za A. Cagliari, za B. Palermo, za C. Neapol, za D. Parmu. Tak jelikož jsem říkal, že jsem velký fanoušek vlastně italského fotbalu a Juventusu celkově, tak vím, že vlastně Gianluigi Buffon vlastně přicházel z Parmy do Juventusu, pak si odskočil na rok do Paris Saint-Germain, kde se opět vrátil do Juventusu a po Juventusu teďka se vracel vlastně do své mateřské Parmy, pokud se nepletu, do druhé ligy, kde vlastně asi bych chtěl zase Parmě pomoct vlastně vytáhnout se zpátky do ligy, takže je to za D Parma. Tady tě asi ani nemá smysl výklad, vím, že to víš naprosto přesně, je to tak, skutečně to Parma. Gianluigi Buffon, myslím, že přestupoval někdy v roce 2002, je to opravdu dávno, nebo možná jsem se netrefil úplně přesně do toho data. Překvapivé taky je to, že jeho přestup jako brankářský byl až do roku 2018 nebo 2019, kdy přestoupil Alisson do Liverpoolu tím nejdražším přestupem brankáře v historii, což na to, jaké sumy se vlastně pohybovaly později ve fotbale, tak je to až téměř neuvěřitelné, že to pořád stačilo. A asi je to oprávněně, protože i pro mě Gianluigi Buffon je jedním z rozhodně top 5 golmanů celé historie a rozhodně ta nálepka cenová byla v tu dobu zasloužená, protože to, co předvedl jak v dresu Juventusu, tak samozřejmě v dresu národního týmu je neskutečné, odchytal neskutečné množství zápasů a ještě asi nějakou dobu chytat bude, no. Doufám, že mu vydrží zdraví a hlavně klobouk dolů před tím, že když Juventus vlastně sestoupil do druhé ligy po těch problémech, takže on tam vlastně i přes všechny ty nabídky zůstal a pomohl vlastně Juventus zpátky na vrchol vlastně i s Pavlem Nedvědem, kdo tam ještě byl, Trezeguet, myslím, Del Piero, a že zůstal v tom týmu a vytáhli Juventus zpátky do ligy, kam patří. Tak to samozřejmě k jeho česti taky jenom přispívá tady tato situace, která tam nastala. Pro tebe zase výborná otázka, zase bez využití nápovědy. Tak uvidíme, jestli nějaká nápověda už nepadne na otázce sedmé. Který turnaj byl odehrán s míčem Adidas Team Geist? Za A. mistrovství světa 2002. Za B. mistrovství Evropy 2004. Za C. mistrovství světa 2006. Za D. mistrovství Evropy 2008. No, to je to trošku složitý. Vím, že tam byl, myslím... Ježišmarja, to je strašně... Myslím si, že Team Guys byl takový černobílej a jsem si tak na 60-70% myslím si, že to bylo mistrovství světa 26 v Německu, Team Guys. Já když vezmu 22 si myslím, že to nebylo, to bylo, jestli to nebylo, myslím, ne, Jabulani nebo něco takového, nebo Jabulani byl na mistrovství světa 2010, takže já to riskuju bez nápovědy a řeknu 26 mistrovství světa v Německu, Team Guys. Takže zariskujeme a označíme teda možnost C. Označme tedy Cčko. Mistrovství světa 2006. Mistrovství světa 2002 si vyřadil velmi správně hned na úvod. Tam byl míč, který se jmenuje Fevernova nebo Fevernova, nevím přesně, jaká je správná výslovnost. Bylo to na mistrovství světa v Japonsku a Jižní Koreji. Na mistrovství Evropy 24 byl asi ten možná nejznámější míč. Roteiro, přesně tak, který si všichni pamatujeme i z okresního přeboru. A
Na mistrovství Evropy 2008, které se konalo ve Švýcarsku a Rakousku, byl Europass. Takže je to správná odpověď. Skutečně Team Geist byl míčem, kterým se kopalo na mistrovství světa 2006, kde si kopnuli bohužel jen v základní skupině i naši reprezentanti. Uh-huh. A 20 byl ten Jobulani, myslím. Ano, přesně tak. 2012 bylo, tuším, tyjo, Tango, myslím. 2014 Brazuka, 2016 už ani nevím. Takže měnilo se to a mění se to pořád, měnit se to bude. V podstatě ani nevím, jak bude vypadat míč na příští mistrovství světa. Jsem zvědavý. Možná se to už někde zveřejňovalo, ale já jsem to zatím nezahlédl. A ten poslední se mi náhodou jako dost líbil. Ten, který byl teď na mistrovství Evropy, ten vypadal hodně pěkně. Ten si musím pořídit někdy. Nevím, jestli vy si s takovým míčem taky zakopete teďka, nebo respektive reprezentanti, jestli mají taky nějaké speciální míče ve futsale. No, vím, že když jsem byl na mistrovství Evropy a na mistrovství světa ještě, dřív vlastně my jsme byli na posled 2012 v Thajsku z reprezentací, tak vím, že tam byly vždycky Adidasy, ale nechci teďka lhát, abych tady diváky pletl, že se hraje taky s Adidasem, ale myslím si, že Adidasy tam taky budou teďka na mistrovství světa v té Litvě. Jako dávalo by to smysl, já myslím, že všechno to pořád spadá pod tu jednu organizaci jakoby svým způsobem, takže asi se to drží tady tento trend. Výborně, zatím se teda držíme výborně v soutěži. Jsme vlastně, dá se říci, v polovině a čeká nás osmá otázka. Radek Příhoda se nedávno stal předsedou komise rozhodčích. Ve funkci nahradil Vítora Manuela Mela Pereiru, který tuto funkci zastával přesto, že pochází z za A Portugalska, za B Španělska, za C Francie, za D Argentiny. Tak je to jméno, které směřuje nejblíž ke Španělsku a k Portugalsku, ale vím, že to byl Portugalec, takže označíme písmeno A Portugalsko. Tak označme tedy písmeno A. Stalo se to vlastně poměrně nedávno, jak ta změna Radka Příhody, tak jeho nástup. A skutečně byl to Portugalec, je to tak? Došlo k tomu samozřejmě po celkem známé kauze, kdy byl zatčen pan Berber, který sice v naší soutěži lehce figuruje pořád, ale jinak už teda doufám, že nikde nefiguruje jinde. Takže, nebo nevím. Na Plzeňsku, jestli tam někde nemá ještě nějaký nítky. Nevím. Jaká podezřelá penalta v poslední době, nevím, ale je nebo to... Třeba... Zavítá do futsalu za nama. Tak tam ještě není VAR, ne, taky? Nebo máte tam? Zatím ne, ale myslím si, že mělo by být, teďka na mistrovství světa by mělo být, že to zkoušeli na Lize mistrů, když byl futsal vlastně Liga mistrů, tak myslím, že tam se to zkoušelo a teďka na mistrovství světa si myslím, že už by měl být. Tak to bude určitě zajímavé. To, tam jsem ještě neviděl, jak funguje VAR přesně. Tam zase asi z těch sporných situací není tolik asi. Ve španělské lize vím, že tam je, protože samozřejmě, když tam třeba padne gol, protože ten futsal je hodně rychlej sport, jo. A vím, že ve španělské lize, že to tam zkoušeli na poháru, takže vím, že to tam párkrát použili třeba při penaltách, nebo třeba když byl gol, ale míč už byl třeba za čárou při autu, ale pokračovalo se dál, byl z toho gol, tak se k tomu vrátil ten VAR. Takže není to tak častý, asi jak ve fotbale, hlavně u nás v české lize, ale určitě tam pár vlastně tady těch situací proběhlo, no. Tak to jsem rád, že i vlastně takto se něco dozvím, protože jsem vůbec netušil, jestli se tato technologie využívá. A řekl bych, že ve futsale je možná i daleko lépe využitelná, že trošku bych z toho vlastního pozorování bych řekl, že ty pravidla jsou tam taková méně ohebná, jako ve fotbale ve spoustě případů, kdy taková ta oblíbená věta tohle si rozhodčí obhájí, prostě asi zazní ve fotbale až příliš často, takže otázka, jak se to posune dál, jestli ten VAR taky třeba bude dál více pomáhat, nebo ne, kolikrát je to opravdu až k nepochopení, co všechno bohužel hlavně, VAR posvětí. Hlavně v tom futsale vlastně tam není třetí rozhodčí, který by to nějak zavolal, nebo tady, nebo té španělské vlastně, jo, takže ti rozhodčí se vlastně na to jdou podívat přímo vlastně k němu, k té televizi, takže, ale já říkám, tady v té české lize je to strašně používaný strašně moc, jako v tom fotbale, ale to ať hodnotí jiní, já budu hodnotit futsal. Samozřejmě, chápu. A my teda jako stoupáme strašně rychle. Na to, jak jsi psal, že máš celkem obavy ze soutěže, tak to zatím zvládáme úplně bez problému. Tak uvidíme, jestli nás zastaví třeba devátá otázka, která nás čeká teď. Ve kterém rakouském klubu si zahrál historicky nejlepší střelec české ligy David Lafata? Za A v Rapidu Vídeň, za B v Austrii Vídeň, za C ve Wolfsbergeru, za D v Salzburgu.
V Rapidu Vídeň nehrál, tam hrál René Wagner, to vím. Wolfsberger, to mě moc nic neříká. Já zkusím Austrie Vídeň. Takže nevyužijeme žádnou nápovědu, budeme riskovat, použijeme... Máme tam když tak pana Berbra, který se na to podívá na varu, když tak. Dobře. Označme tedy možnost B, Austria Vídeň. David Lafata, samozřejmě, jako historicky nejlepší střelec, je právě touto svojí vlastností velmi pověstný. Avšak tady v rakouské lize neměl úplně ty nejlepší čísla. Za 36 zápasů v sezóně 2007-08 střelil v uvozovkách jenom 6 gólů. Není to samozřejmě úplná tragédie, ale asi to nejsou ty jeho pověstné čísla. A těchto čísel dosáhl v klubu Austria Vídeň. Je to správná odpověď. Tak to vypadá velmi nadějně dneska. Dneska teda postupujeme velmi rychle. Chtěl bych aspoň ty 4 pernamentky pro ty naše fanoušky. Kdyby to bylo, tak bych byl šťastný. Jo, tak to vypadá velmi nadějně, protože nám zůstávají všechny nápovědy. Nám tady zůstává i pan Berber, který by nám sice mohl vlastně ty permanentky teoreticky odebrat, ale zase by nás mohl posunout teoreticky pak dále někam výš. A uvidíme. Čeká nás 10. otázka. Který tým z Československa zvítězil v sezóně 1968-1969 v poháru vítězů poháru? Za A Slovan Bratislava, za B Baník Ostrava, za C Sparta Praha, za D Sparta Trnava. No, tak tady ta historie to úplně není pro mě tady ty týmy, takže tady fakt úplně nedovedu si odhadnout, co to může být, a využil bych nápovědu vlastně odstranění nebo tipnutí dvou, že by mohly být správně. Mm-hmm. Takže nevím. Použijeme dorážku. Tu dorážku, a jestli bys mě mohl přečíst ty ještě jednou, prosím. Jasně, přečtu ti otázku, můžeš si pak poprvé tipnout, pokud zasáhneš správně, tak vlastně využili jsme nápovědu, ale vlastně pro jistotu, pokud nezasáhneš správnou odpověď, tak ti samozřejmě řeknu, že to nebyla správná odpověď, a zůstává ti ta poslední nebo druhá střela na ostro. Mm-hmm. Takže ještě jednou přečtu otázku. Který tým z Československa zvítězil v sezóně 1968-1969 v poháru vítězů poháru? Za A Slovan Bratislava, za B Baník Ostrava, za C Sparta Praha, za D Sparta Trnava. Tak kam vystřelíme první? Zkusím Slovan Bratislava. Takže označíme Ačko Slovan Bratislava jako první. Ano. Ten tým, který zvítězil, porazil favorizovanou Barcelonu 3-2. A je to skutečně Slovan Bratislava. Je to správná odpověď. Škoda nápovědy, ale je to správná odpověď. Důležité, že jsme ji takhle využili. Škoda. Ale pořád zůstáváme ve hře. Zůstává nám i pan Berber. A uvidíme, jestli nás nezastaví na 11. otázce. V sezóně 2005-2006 se nejlepším střelcem Gambrinus ligy stal Milan Ivana z první FC Slovácko. Zajímavé je to především kvůli tomu, že mu na to stačilo pouhých za A 9 gólů, za B 10 gólů, za C 11 gólů, za D 12 gólů. No, použiju nápovědu 50 na 50. Takže dáme teda nápovědu 50 na 50 a po 50 na 50 nám zůstaly možnosti C 11 gólů nebo D 12 gólů. No. To je těžké. Zkusím 11 gólů zkusím dát. Že nevyužijeme žádnou další nápovědu, nebo respektive nebudeme to potvrzovat Googlem a zkusíme teda možnost C. Zkusíme možnost C. Označme teda možnost C, 11 gólů. Druhý nejmenší počet. Tohle vlastně je, dá se říct, rekord, protože Milan Ivana je ten, kdo dokázal získat kopačku za krále střelců s nejmenším počtem gólů. Byl v sezóně 2009-2010 Michal Ordoš z Olomouce. A ten druhý nejmenší počet gólů byl 12. Takže 11 je skutečně správná odpověď. Milanovi Ivanovi stačilo pouhých 11 gólů na tady tento titul, o který se perou každoročně fotbalisté. Někdy těch gólů nestačí ani 20, tehdy stačilo 11. Ve futsale tady tyto asi statistiky bývají úplně jiné, že při střelci nejlepší.
Určitě, no, tam není problém třeba a i výsledek třeba 10, 12, 8, 12, 5 a takový výsledky. Takže když se potká třeba jeden z těch horších týmů s tím lepším, prostě, kde ti střelci jsou, tak tam prostě, teďka nechci lhát, ale vím, že třeba kolem 50 gólů za sezónu Tomáš Drahovský vlastně v mistrovské sezóně, myslím, tam měl kolem 52 gólů. Takže to samo vypovídá samo o sobě. No. Tam těch gólů padá ve futsal opravdu moc a je to, říkám, je to atraktivní sport, na který fakt jako se vyplatí chodit a dívat. A myslím si, že ta kvalita té české ligy a i celkově toho futsalu jde strašně nahoru v poslední době. No. To jsem samozřejmě rád, budu to po očku dále sledovat. Těším se na zápas, když tak na Hellas. Jo, tak to se určitě někdy zastavím. Do Brna to mám v podstatě velmi, velmi blízko. Tam jsem za hodinku. Takže tam se velmi rád někdy na vás přijedu podívat. Třeba právě s někým, kdo dostane tu permanentku, kterou už jsme vlastně zajistili. Byť bychom teď nezvládli odpovědět správně, využili Berbra, nedošli jsme dokonce, tak pořád ty dvě, které jsme vyhráli na začátku, nám zůstávají. A třeba zabojujeme o celkové vítězství, což by bylo po čtvrté v historii této soutěže, které by nastalo v tomto speciálním díle. A uvidíme, uvidíme. Teď je tady teprve 12. otázka, tak nepředbíhejme. Ve které fázi turnaje vypadla Francie na mistrovství světa 2010 v Jihoafrické republice? Za A v semifinále, za B ve čtvrtfinále, za C v osmifinále, za D v základní skupině. V Jihoafrické republice Francie. Já si myslím, že to byla ostuda pro Francii a že vypadla v základní skupině. Ale teďka nevím, jestli to nebylo v roce 2000... To bylo 2010. 2014. No, v Jihoafrické republice. Francie. Já zkusím základní skupinu. Nevyužijeme nápovědu, budeme riskovat. Zkusíme Dčko. Jasný. Už jsme zajistili permanentky, to jsem chtěl, to byl můj cíl a já myslím, já vím, že nějaký mistrovství udělali strašnou ostudu a vypadli v základní skupině, ale myslím, že si měli jeden bod nebo nula a myslím si, že to bylo právě tady v té Jihoafrické republice v roce vlastně 2010, jestli to říkám správně, to bylo to mistrovství. Jestli tam vypadli ze Senegalem, myslím, oni začínali, oni myslím vyhráli, ne, to byla Itálie, vyhrála 26, Itálie vyhrála v Německu, myslím. Sakra. Tak oni vyhráli mistrovství Evropy, ne, to bylo 28, nevím, to je jedno. Dáme základní skupinu. Takže teda definitivně označíme Dčko? Ještě jaký tam byly ještě ty osmifinále, čtvrtfinále, semifinále? Přesně tak. Tam ve finále bylo Španělsko s Nizozemskem a semifinále... V semifinále, kdyby vypadli, no. Ne, dáme základní skupinu, nebudu vymýšlet. Základní skupinu. Tak označme teda D, základní skupinu. Velmi špatně dopadly na mistrovství světa 2010 minulý vítězové. Itálie, která měla ve skupině Paraguay, Nový Zéland a Slovensko, které ji vlastně v posledním zápase porazilo 3-2. A poslalo ji na poslední místo základní skupiny, což musel být teda kurz jako prase. Kurs jako prase musel být i na to, že Francie vypadne z posledního místa základní skupině. Je to tak? Francie tehdy získala pouhý jeden bod za remízu s Uruguayí, prohrála 0-2 s Mexikem a 1-2 s domácí Jihoafrickou republikou. Jo, tak s Jihoafrickou republikou. Jo, já vím, že tam byla ta Itálie, to vím, že ti vlastně vyhráli mistrovství 2006 a pak udělali tu ostudu. A vím, že ta Francie na tom byla taky podobně, ale nebyl jsem si jistý, jestli to bylo tohle mistrovství nebo až to další, ale riskl jsem to a jsem rád za to. Tak to je dobře, že jsme to takhle správně risknuli. Čeká nás 13. otázka. Tam se podíváme na fotbalové přestupy. Z jakého klubu Major League Soccer přestoupil Alfonso Davies do Bayernu Mnichov? Za A z LA Galaxy, za B z Vancouver Whitecaps, za C z Toronto FC, za D z FC Dallas. No, Alfonso Davies, Kanaďan, takže Vancouver a to C-čko bylo, prosím tě, Toronto. Ano, ano, Toronto. Další možnosti jsou A, LA Galaxy, C-čko, D-čko, FC Dallas. LA Galaxy si myslím na 100%, že to nebylo. No, na 100, na 99%. Dallas taky ne. A mám tam ten Vancouver a to Toronto. A myslím si, že to bylo Toronto, takže... myslím si to tak na 60-70%, že to bylo Toronto, takže dám Toronto.
Cčko. Takže označíme teda možnost C Toronto definitivně? Ano. Označíme tedy možnost C Toronto. Alfonso Davies vlastně do Bayernu přišel jako takový celkem neznámý hráč, já si pamatuju ve FIFA, jak tam měl, myslím, snad ještě bronzovou kartičku a teď měl vlastně nedávno kartičku Team of the Year, jako, nebo Team of the Season, jako jeden z nejlepších hráčů vůbec, pomohl Bayernu získat titul v Lize mistrů, samozřejmě titul v Bundeslize a pohár a další úspěchy, vždyť Bayern to opakuje každou sezónu. A jak si správně řekl, je to Kanaďan a byť by se teda nabízelo, že v té Major League Soccer může hrát kdekoliv, tak ani v LA Galaxy, ani FC Dallas to nebylo. Skutečně působil v kanadském klubu. Ale bohužel pro tebe to bylo Vancouver Whitecaps. Správná odpověď je B. Bohužel tahle otázka nás svým způsobem zastavila. Před námi teoreticky jsou dvě otázky, na které se můžeme dostat s pomocí pana Berbra. Respektive na tu 14. se na ní můžeme podívat. Zbývá nám ještě pořád nápověda Google. A nebo samozřejmě je na tobě, jestli tady ty dvě otázky dokončíme nesoutěžně a ponecháme pro diváky 4 permanentky místo 2. Je to na tobě, to je pouze tvoje volba, jestli chceš se pokusit o nejvyšší příčku nebo ne. Bylo by to hezký, ale já jsem šel tady s tím cílem o ty permanentky pro ty diváky, takže v tomto případě nebudu hráč. Ale přeruším hru a nechám ty 4 permanentky pro ty naše diváky, aby se mohli připojat na krásný sport, jako je futsal, a k nám na Vodovu do Brna, pojat se na Hellas Brno a využít tady ty vstupy volný na ty zápasy naše domácí. Takže tímhle bych to vlastně ukončil. Dobře, je to samozřejmě tvoje rozhodnutí, je to, dá se říct, úplně, myslím si, že to poprvé, co jsme se tady k tomuto dobrali, ale je to pochopitelné, mohlo by se stát, že se nakonec nedostaneme, byť nám zbývají jen dvě otázky, ale samozřejmě chápu to, ale jako každému soutěžícímu i tobě samozřejmě dávám tu možnost se na ty dvě závěrečné otázky podívat, zjistit, jestli si náhodou neudělal chybu. Určitě budu rád. Takže se podívejme na tu 14. Můžeme to vzít takovým poklidnějším tempem, samozřejmě už je to jenom o typování. 14. otázka zněla. Zlatý míč se uděluje od roku 1956, kdy ho získal Stanley Matthews za A Blackpoolu, za B Manchester United, za C Newcastle, za D Stoke City. Zkusím Newcastle. Jen tak to, prostě. To by nebyla správná odpověď. Správná odpověď bylo A Blackpool, asi ten tým, který je asi nejméně známý. Stanley Matthews byl potom povýšen do šlechtického stavu s přídomkem Sir. Ho určitě v Anglii všichni znají, takže možná dobře, sice bychom tady měli samozřejmě Google, ale možná dobře, že jsme to takhle nakonec rozhodli, protože možná ani tak bychom se třeba k správné odpovědi nedostali a to vlastně ještě nevíme a důležité je to, že by nás stejně čekala 15. otázka, který je teda, což opravdu bývá většinou špek a i tady to tak je samozřejmě. Jsem opravdu zvědavý, jestli tady tohle to budeš vidět. Je to čistě takový fun fact. Jasný. Jedna z nejslavnějších pornohereček, Mia Khalifa, je faninkou jednoho londýnského klubu. Kterého? Za A Tottenhamu, za B Chelsea, za C Arsenalu, za D West Hamu. Mia Khalifa. To je taková blbá otázka, se ptát, jestli víš, kdo to je, že jo? Musím se na ně podívat a skončíme. Ale zkusím Chelsea, jako jenom, mám rád faním Chelsea, londýnskému týmu, i když vlastně ve Zemu jsou kluci, jsou Ček s Toufalem a teďka s Králem, ale, ale v Anglii fandím Chelsea, takže zkusím Chelsea. To je mě jako fanouškovi Chelsea samozřejmě velmi sympatické, mám tady to krásné Chelsea tričko od Horkýže Slíže, ale správná odpověď je D, West Ham. Mia Khalifa je faninkou West Hamu kvůli filmu Green Street Hooligans, který věřím, že možná znáš. A je to takový jeden z mála fun factů, které se s ní spojují. Nevím ani, kde jsem to zaslechl, proč to vím, ale Google to taky uvádí, tak jsem to sem šoupnul jako otázku, takže taková drobná zajímavost na závěr. Tady by asi ten Google samozřejmě také pomohl, ale dost možná bychom ho neměli, takže evidentně asi si udělal to správné rozhodnutí nepokoušet se o ten boj a já mám radost, že rozdáme 4 permanentky. Myslím si, že mají radost určitě i diváci, co sledují dnešní speciální díl z toho, dá se říci, futsalového prostředí, byť jsme teda žádnou otázku na futsal neměli. Což je trošičku škoda možná, že tam nic takového zrovna nebylo, ale možná, že já jsem ani nikdy žádné futsalové otázky ještě nepokládal. Tak třeba to příště napravím.
Já ti moc děkuju, že jsi se zúčastnil soutěže. Jsem moc rád, že jsme si tady tak hezky popovídali a nechám ti nějaké slovo na závěr, jestli bys si chtěl něco zkázat dnešním divákům a pak už se budeme moci rozloučit. Tak určitě bych ti chtěl poděkovat za pozvání tady do toho pořadu Fotbalový milionář. Myslím si, že to je super, super věc, že to je prostě pro fotbalisty, kteří se můžou aj zdokonalovat vlastně v nějakých věcech, co sami neví. A určitě bych byl rád, kdybys tam třeba, nebo kdyby zašlo nějakou futsalovou otázku zařadit klidně pro fotbalisty, jestli vlastně o futsale vůbec něco ví, nějaký pravidla. Vím, že když mě třeba školil vlastně na trenerské licenci fotbalový trenér, tak se strašně divilo, že my tam kopeme ve futsale dvě penalty, kdy jedna je vlastně ze 6 metrů, normálně ve vápně, když je faul, a jedna je prodloužená penalta, která se kope z 10 metrů, vlastně bez zdi, bez ničeho, taky je to přímej kop a ta většinou bývá, když vlastně za poločas se udělá víc jak 5 faulů, když je 6., 7., 8. faul a takhle, tak se tam kope prodloužená penalta, což on vůbec nevěděl. A další věc je, že nevěděl, že vůbec kopeme auty. Jo, že my auty vlastně nehážeme ve futsalové hale, ale že je kopeme, že rozehráváme nohou. Takže to bylo takový špek nebo námět třeba pro vás, pro tebe ohledně otázek futsalu. By se to bylo zařadit do prvních pěti, ale obávám se, aby fotbalisti na tom nevypadli. No. To zní zajímavě. No. Každopádně ti moc děkuju a moc jsem si to užil. Díky, jsem rád, že doufám, že 4 diváci dostanou pernamentky na Hellas a doufám, že to budou kluci aspoň tady někde z Brna nebo z okolí Brna, protože nedokážu si představit, že by někdo z Prahy nebo z jiné části České republiky vyhrál pernamentku do Brna a jel se podívat úplně na Hellas. No, ale uvidíme. Každopádně třeba i to se může stát. Ještě jednou moc krát děkuju a budu nadále tady ten pořad dál sledovat, protože mě to strašně moc nadchlo a bavilo mě to. Já děkuju moc ještě jednou za pochvalu, tak s těma pravidlama se určitě na něco zaměřím, to zní skvěle. Já si pamatuju, že i Petr Švancara někde snad v Tiki tak a říkal, že vlastně hrál tady nedávno za Bazuku v Uherském Hradišti, že hráli první sezonu a půlka z nich ještě nevěděla, jaké jsou vlastně pravidla, že na tom taky párkrát ztroskotali v některých momentech, takže je to zajímavé, určitě na to budu myslet. Na závěr ti ještě jednou teda chci poděkovat. Děkuju moc, že jsi přišel. Děkuju moc vlastně klubu Hellas Brno, který nám takhle krásně zprostředkoval permanentky, které vy samozřejmě obdržíte. Uděláme si o ně soutěž na Instagramu u mě, nebo možná to nějak rozdělíme a třeba něco rozdá David nebo samotný klub. Uvidíme, to se ještě dořeší. To vy samozřejmě ani nemusíte vědět, že tady tohle řešíme. To samozřejmě probíhá mimo natáčení. Děkuju vám, že jste se dodívali až na konec. Doufám, že jste si tento díl užili a zatím se mějte a doufám, že se uvidíme i u dalšího dílu Milionáře. Zatím ahoj. Díky moc, naschledanou.